Ahoj, děti. Na straně nadepsané ž 6 v prvním cvičení máme ještě další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Zde budeme procvičovat skládání slov. Tak co je na obrázku? Dárek. Výborně. Rozdělte na slabiky. Uh -huh. A já budu říkat slabiky, a vy říkáte už jenom písmena. Dá. Rek. Složili jsme slovo dárek. Zde na obrázku jsou po slabikách, ať vám mohu pomoci. Brou, takže pozor, B. A teďka dvojkytička. O, Výborně. Tohle bylo náročné slovo. Brouci. Ha. A slabiky? Dobře. Klo. Pozor. Tři písmena. Kan. Mhm. Slovo klokan. A zase něco náročného. Tak, teď jste to řekli po slabikách, já vám pomůžu. Žra. Lok. Výborně, i slovo žralok se nám podařilo složit. Uhum. Ne opasek, ale jenom pásek. Tak a už říkejte všechna písmena. Výborně. Pásek. Tak tady to je. Náročnější. Takže až řeknete slabiky, já je budu opakovat. Kro. Kr San. Výborně. Tak tohle bylo podle obrázku a teďka podle hlasu. Poslouchejte. Plišová. Plišová. Rozdělíme na slabiky. Plišová. Takže já pomohu slabikami. Pli. Pozor, tři písmena. Krátké i. Šo. Vá. Výborně. I takhle náročné slovo, jako je slovo plišová, dokážeme složit. Tak jdeme dál. Dárek. Tak to už jsme skládali podle obrázku, takže já už čekám Napísme na písmena. Výborně, dárek. Žralok. Tak tohle jsme také skládali. Dobře, když si to budete pamatovat. Čekám na písmena. Teď už pomáhat nebudu. Velice plynule jste mě nadiktovali písmena ve slově žralok. Žlutá. Pomůžu slabikami. Žlutá. A teď písmena. Žlutá. Kožený. Tak tohle vás vyzkouším. Čekám na písmena. Výborně. Slovo kožený jste zvládli velice dobře. Takže ještě něco. Pásek. Mm -hmm. Tak to už půjde, to jsme také skládali. Dlouhé A. Výborně. Tak já si myslím, že jste zase udělali pokrok ve skládání slov.